30. Prosím tě, jsme vězeňská 2, projelo nám tady do protisměru z toho kruháče vozidlo bez světel, pán u sebe neměl žádný doklady, pátrání mi vylezlo, že má platný zákaz řízení všech motorových vozidel až do 28.4.25. Tak mi sem pošli prosím tě místní. A platný zákaz má od 28.12.23 do 25 a pak od 11.1. do 25. Viděl pána, jsme ještě provedli test na alkohol negativní a test na OPL pozitivní, THC a v ketamine, metamfetamin. Rádek. Výdek, ještě. Dubil 5.20. Prosím tě, na křižovatce ulic, na Pankráci a Lomnické to nastavili vozidlo. Budeme u řidiče provádět dechovou zkoušku a následně test na drogy. Dechová zkouška negativní 0. Negativní 0. V soustraci pána bylo zjištěno, že jede vlastní řídící oprávnění. Měl zákaz řízení, takže nemá v tuto chvíli oprávnění řídit motorová vozidla. Ten drug wipe tak nám vychází pozitivně na amfetamin, metamfetamin.